Takže máme tu nový video a dneska je tady se mnou. Čau, já jsem Janis. A dnešní video bude takový hodně speciální. Ještě nikdy jste ho u mě neviděli a bude to co? ASMR. Kdo nevíte, co je ASMR, tak momentálně je to ve světě obrovský trend, kdy se lidi natáčejí u toho, jak jedí a natáčejí vlastně zvuky toho mlaskání nebo nevím, jak to nazvat. Pokud chcete přesnou definici, tak se mrkněte na Google. Každopádně ještě bych vás chtěla tak trochu varovat tady u toho videa, protože co? To bude nechutný. Spíš existují prostě dva typy lidí. A jenom dva typy lidí. Přesně. A buď to prostě milujete a je vám ten zvuk příjemný, anebo to neznášíte a přijde vám to nechutný. Takže pokud vám přijdou zvuky mlaskání nechutný, tak tady to video prostě vypněte. Můžeme jít na to. Pustíme se do toho. My jsme si tady připravili všechny takové věci, co jsou v ASMR nejoblíbenější, jako například co? Aloe. Nebo losos, chobotnice, plastev medu. Kaviár. Tapioka, taky ty moči, koláčky. No
Už jsme ochutnali asi všechno. Pardon, že to vypadá tak.